Zdravíte lidi, já jsem Vika Parok a vítám vás u dalšího videa ze serveru Kostku, kdy si postavíme už další Iron Golem farmu, už v pořadí třetí, z toho jedna nefungovala a z té druhé padaly 24/7 vesničani. A to je důvod, proč budu stavět tenhle ten typ, kdy máte človíčka, od kterého jsem se nechal takhle navnadit na tento způsob, protože jsem googloval jak magor a hledal způsoby, zkoušel jsem svoje, které totálně nefungovaly. Našel jsem potom tenhle, který si dneska postavíme, ten človíček to tam má skvěle popsaný. Já to provedu především formou timelapsu, pokusím se něco při chodu vysvětlit. Něco málo, samozřejmě jsme vysoko jako jak to jen šlo, jenom z toho důvodu, aby se dole nespawnovali tolika. Ti mobíci, který tady nechce, jo, ty irony byly nalezeny v lodi, která je dole. Takže, vezmeme si materiál, postavíme si takovou holou základnu. Takový prostě holej základ, abychom měli alespoň dole hotovo. A vrhneme se na hořejšek. Já to, když tak na streamu nějak dodesignuju, takže předem doporučuji jít dolů do popisku a hodit tam follow, jenom aby vám neuniklo to úžasné video, teda video, stream. No a já vám nyní povím, užijte si timelapse. A až bude něco na vysvětlování, tak samozřejmě budete mít prostřih a já to nějakým způsobem vysvětlím. Nebo se o to pokusím a jinak se uvidíme v průběhu teda. Takže jo, užijte si timelapse. Teda totálně ani moc nelaguje server, jak si můžete všimnout, funguje bez problémů při 21 lidech. Což vlastně bývá takový ten průměr. Vlastně ta farma funguje na tom principu, že prostě špatně. Že vlastně tady se spawnují takhle. Ti golemové a díky vodě jsou dotaženi takhle k tomu, k vrátkům a padnou dolů. Což je asi nejjednodušší a nejrychlejší způsob. Zombík tady jezdí takhle krásně, aby byla farma efektivnější a mohlo tady být více ploch. Vesničanů tady je by the way dostatek. Vlastně na jednu koji 5 a ta farma je poměrně efektivní. Jak můžete vidět, už zase během chvilky další golem. A když se podíváme dolů, tak vlastně okolo 2 hodin, co jsem tady avkoval, tak tady máme, tohle to nás nezajímá, 2 staky, 5 staků. Raz, dva, tři, čtyři, 7 staků. A další 2, což je 9 staků. Staků, raz, dva, tři, čtyři, 5, 6, 7, 8, 9 staků a půl. Plus tady ještě padnul, no, stak a půl, úplně přesně.
ale to už posílat nebude. Takže 9 staků a půl ironu z TNT Iron Golem farmy. Takže je fakt dost efektivní. Platilo se to docela stavit tady takhle vysoko. To se ještě vemu. Hodíme si to krásně domů. Vítejte doma. Tady to letos bylo z těch zásob. A tolik máme dalších ironů. Takže jako ta farma bude docela dost efektivní. A zároveň jsme už docela dost bohatý na tomto serveru. Ale ještě musíme nabít majetek tady tohle krasavce. A myslím, že mi jeden utek. A nejsem si jist. A je jedno. Zajde, seženeme. To není vůbec žádný problém. To je jednou problémo, amigo. Jo, tyhle ty farmy jsou taky poměrně efektivní, když teda tady avkuju. To samý tyhle ty farmy, všechno. A vlastně, omlouvám se, že video vychází o týden později, ale vlastně v den, kdy jsem začínal natáčet, tak jak si padal server, takže jsem nabral minimálně jednodenní zpoždění. To video mělo vyjít by the way v neděli, což je pro mě zítra. A nevím, jestli bych to ještě v ten den zvládnu sestřihat všechno tohle, takže možná to už vidíte v neděli 10. A jinak to vidíte buď to v pondělí nebo úterý. Za což se mega omlouvám, ale fakt nestíhám. Nestíhám a nestíhám a nestíhám. Protože vlastně mám tunu projektů rozjetých, který si za chvíli budem v průběhu potom zase ukazovat. Samozřejmě pokud nechcete prošvihnout vývoj těchto projektů, rozhodně zanechte follow u channelu dole v popisku na Twitchi, kde pravidelně streamuju. Tady zkostkuj v týdnu, o víkendech moc ne, protože ten čas tolika o víkendech aktuálně není, protože jsme měli i takovou rodinnou sešlost. Ale já pro dnešek už toto video ukončím. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, rozhodně zanechte like či odběr. A doufám, že se uvidíme u dalšího videa, kdy budeme by the way stavět mob trapku. Takže jo, je na co se těšit. Tak zatím čus.